Aktivisté ráno zablokovali silnici za výjezdem z tunelu Blanka v Praze. Naštvaní řidiči ale tentokrát vzali situaci do vlastních rukou a snažili se lidi z transparenty dostat ze silnice. Situace se vyhrotila natolik, že došlo i na kopance. Nakonec museli zasáhnout policisté. Takhle to ráno vypadalo za výjezdem z tunelu. Byla dopravní špička, doba, kdy lidé spěchají do práce k lékařům, prostě sednou do auta a počítají s tím, že někam dojedou. Jenže tentokrát se na silnici posadila parta aktivistů z transparenty. Řidiče prosili, zvyšovali hlas, nic nepomáhalo. Aktivisté si nejspíš představovali, že sezením uprostřed silnice vlastně dělají dobrou věc. Nelíbí se jim závislost Česka na ruském plynu. Jenže situace začala postupně gradovat. Nerozčílili jenom řidiče, ale i uživatele na sociálních sítích, kde video koluje. Děláte problémy obyčejným lidem a můžete tímto ohrozit i život. Lidi jedou do práce a k lékaři a trapáci si sednou na cestu. V jednu chvíli se podařilo jednomu řidiči projet. Aktivisté ze silnice neodešli, ani když na místo dorazili hlídky. Policisté za pomocí donucovacích prostředků tyto osoby zajistili a následně předvedli na podání vysvětlení na blízkou policejní služebnu. Podle policistů se aktivisté dopustili přestupku. Jejich chováním se tak dál budou zabývat úředníci magistrátu. Eva Jarkovská, CNN Prima.